Ano, toto. Rychtaříku telefona, dobrého dňa. Chci si koupit foťáka, to žlesti volám správně. No, voláte správně. Výborné. Jaké vině můžete nabídnout? Co tak u vás máte, co robíte? No, to je široký pojem trošku, no, my tady prodáváme více značek, to je široký pojem toto aparát. A ty automaty, ano, to jsou, u nás se tomu říká samorobky, ano. A to je to fakt či na jakým principu? No to prostě, se ani mačkat nemusí. To vy jenom fotíte, vy vlastně jenom mačkáte v principu, abych vám to takhle vysvětlil. Já mám tu meoptu ještě starou, a to je to zasraté, ty šošovice, všecko. A ňasa už u toho nechce přihazovat přes lepku ta hadra, víte? Moja ňa tady na lísteček napsala baraku tu značku, že to si koupil jakože soused. Že má toho hemeroida. Ale ještě toho to bych si mohl koupit. Jaký ten typ to byl? Hemeroid. Říkala, že má hemeroida nového. Hemer? Ano. To je? To já nevím. To by řekl, že něco jiného než fotoaparát, ne? Ne, to říkala, podívej se, Lubin se vrátil z Bibione. A tož koupil si tam nového hemeroida. Hemeroida, no hemeroida to bych věděl, co to je, ale to nemá nic společně s fotoaparátem. Že bys si ze mě robil čorinu? Takže mám to tady napsané, hemeroid. Takovou značku jsem neslyšel. Nejsou. Co jsi to koupil? To nevím. Ježiš, podívejte se, to je takový ten instrument, taky ten bazmek, ano, ten foťáček, má to takovou tu skořápku a ty fotečky z toho lezu a to vypadá, jak kdyby to ten foťák kadil. A jedna za druhou zmáčkne a ta jo, fotečka... Jo, takhle, myslím, že Polaroid to je. Tož Polaroid. Tož toho máte, Polaroidňáka? Ne, tak se my vůbec neprodáváme tyhle ty fotoaparáty. To je prostě, jak vy vyfotíte snímek a ono vám to vyleze. Ano, ano. Fotoaparátu, ano, jo, jak to ten foťák vykadí, jak se říká no, u nás. Přesně tak, no. Tož to není. To je nemáme, no. Tyhle ty neprodáváme, tyhle ty. My prodáváme klasický fotoaparáty, kde si vlastně ten film potom necháte vyvolat. Já ptám se, ptáci se do toho ne. Ale takhle, my jsme z Moravy, my jsme z Prahy. A myslíte, že dřív se dělali ty foťáčky, jak se vždycky u toho muselo říkat, pozor, vyletí ptáček. Lesti se takové robili? Ne. Tyhle ty už se nerobí. Takové nejsou. Ne, to že, dovedete si to představit, kdyby se do toho narval pták, do toho foťáka? No, to si dovedu, no. To už jak by to bylo, my jsme to zkoušeli. Jste veselá kupa, pane. A pojďte se, my jsme měli meoptičku, nebudu vás zdržovat, měli jsme meoptičku, z vrcha jsme do toho provrtali díru. Ano, narvali jsme do toho jednouc andulu, jednouc kolibříka. Potom došla ségra a narvala do toho havrana. A to, že jak si myslíte, že to dopadlo? Vyletěl, lebo ne? Nevyletěl. Udusil se. To říkám, boha Mário, takového foťáka nechci. Ogaru, já se loučím. Já taky, no, když budete teda něco vědět konkrétnějšího, tak se ozvěte. Ano, já se ozvu a... Kdyby náhodou. Výborné. Jo? Loučím se, děkuju. Já vám taky děkuju, naschle. Zlatý Ogara, nashledanou.